Nikon nově představil i dva nové objektivy. Jeden vidíte zde, je to objektiv s rozsahem 10 až 100 mm, což po přepočtu na kinofilm odpovídá ohniskům 27 mm až 270. Objektiv je mnohem menší než předchozí model 10-100, který byl určený převážně pro video. Má také lepší světelnost, zde je to 4 až 5-6. Kromě tohoto objektivu má Nikon nově i objektiv 6,7 až 13, tedy širokouhlý objektiv, který odpovídá ohniskům 18 mm až 35. Tento objektiv má světelnost 3,5 až 5,6. Oba dva objektivy jsou vybaveny optickou stabilizací obrazu a pokročilým systémem ostření s krokovými motory, které nevydávají žádný hluk při zaostřování a tedy neruší natáčené videosekvence.